Memoriál Pavla Švajdy. Tak se jmenoval turnaj v Malé Kopané, který proběhl ve Starém městě u Bruntálu. Fotbalisté si tímto důstojným způsobem připomenuli fotbalistu, který podlehl v loni na sklonku roku zákeřné nemoci. Pavel Švajda zemřel ve věku 34 let. Celý svůj život byl nadšeným fotbalistou. Uctít jeho památku přišly desítky jeho spoluhráčů a kamarádů. Paráda, super. Kvůli tomu jsme tu přišli, zahrát si fotbalek, vzpomínat na Pavla. Já jsem tady dneska za Beďu a je to krásný, když se sešlo tolik jeho známých. Jako. Tak my máme rodinný tým, hrajeme vlastně pro Pavlíčka a je to prostě úplně super, jako, takže je to pro něho tak. V současné době se tady sešlo 13 týmů z nejbližšího okolí až po Uničov, který hraje běžně třetí ligu, za který Pavel Švajda skončil vlastně svoji hráčskou kariéru. Byl to fotbalista celým srdcem a jsme rádi, že můžeme takovým způsobem v podstatě mu vzdát poctu. Nultý ročník turnaje probíhal v přátelské a pohodové atmosféře. Byl to vlastně nefalšovaný fotbalový svátek. Hrajeme 7+1, to znamená brankář a 7 hráčů v hřišti. Hrajeme to jenom na jeden čas, tedy 17 minut každý zápas. Hraje každý s každým, takže z těch 13 účastníků si každý zahraje a každý se dobře pobaví. Každá takováto sportovní akce, která se v našem okrese pořádá, tak je velkým přínosem. Takže já bych chtěl jenom staroměstské organizátory strašně pochválit, že něco takového připravili. Je tady 13 týmů, když spočítejte v každém týmu 15 hráčů, to je obrovské číslo. Vítězem 0. ročníku memoriálu Pavla Švajdy se po celodenním klání, vedeném v přátelském a opravdu sportovním duchu, stál tým Olympie Bruntál. Ladislav Volejníček, televize Polar, Staré město.